Strana 41, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Při výpočtech uvažujte všechny roky jako nepřestupné. To znamená, že ty roky nepřestupné 365 dní. Tak, babička má starou mrazníčku a její provoz stojí denně 18 korun. Tak co s tím budu dělat? Úloha A. Kolik korun zaplatí babička za provoz mrazničky za jeden rok? Aha, proto je tady tato připomínka. Takže za jeden rok budeme počítat ty nepřestupné, 365 dní a každý den 18 korun krát 18 a mně se to nechce úplně počítat. Já se podívám, jestli jsem dobře poč... uvažoval. Uhum. Uvažoval jsem dobře a výpočet je 6570 korun. 6570 korun. Tak, ale vy si vemete B a C, přerušíte si video a zkusíte to dopočítat opravdu. Tak máte, tak se společně podíváme na to B. Nová mraznička stojí 10 000 korun a její provoz stojí denně 2 koruny. Jaká, jaké by byly celkové náklady na novou mrazničku a její provoz po dobu tří let. Aha, takže náklady na pořízení 10 tisíc. A teďka ty náklady za tři roky. Takže stojí to denně 2 koruny, takže za jeden rok to je 365 krát 2 ale nás zajímají tři roky, takže tohle to dáme třikrát. Tak, třikrát, dvakrát, tohle to je 600, to je 730. Takže za tři roky nejdřív si ji koupíme a potom tři roky poběží třikrát 700, 2100 plus 2190. Takže tentokrát nejsem líný, tentokrát to pěkně dopočítávám. 2190 korun provoz za tři roky. Je to tak? Mhm, jo, je to tak. Tady je to trošku ještě podrobněji rozepsáno. No a jak jste se vypořádali s C? -čkem? Bylo by pro babičku výhodnější, kdyby si koupila novou mrazničku a používala ji pět let, nebo kdyby neinvestovala, to znamená, nekoupila si novou mrazničku a do nové mrazničky a dalších pět let používala starou mrazničku. Aha, tak to musíme porovnat. Takže ta stará mraznička po dobu pět let, tady jsme spočítali jeden rok, takže. 5x6570. No a ta nová mraznička, to by bylo používání za jeden rok. Ten, to máme tady, Přis, Jo. takže to bylo 5x730 korun, ale pozor, taky nákup té nové mrazničky plus 10 000. Tak. No, a to se teda také podíváme na řešení, takže malinko popojedeme. A kde to máme? Tady pětkrát a tady k tomu přikoupená, takže ta stará by, nebo ta nová, ta, doná, ta nová by, by babičku přišla i s používáním na 13600 600. 50 korun a teďka tady je výpočet provozu té staré, to je 32 850. Takže jasně vidíme, že když by neinvestovala, používala by tu starou, která má velice drahý denní provoz, 18 korun, no a koupila si místo toho tu novou s tím levným denním provozem, tak by se jí to vyplatilo. Tak, zkuste se na některé věci doma podívat, jestli ty staré věci nejsou na provoz moc drahé a jestli by se nějaká ta novější věc nevyplatila trošku zakoupit.